Na podlaze. Na stole. Na venkově. Na blízka. Nabídka. Nabídnou. Nabít. Nabíze. Nachlazení. Nadpis. Nadvláda. Nadzvihnout. Naděje. Nahlásit. Nahoru. Nahradit. Nahrazení. Nahrazování. Nahrát. Najít. Nakonec. Nakoupit. Nakreslit. Nakupovat. Nalepit. Naleštit. Nalézat. Nalézt. Namočit. Namydlit. Na místo. Naopak. Napadnout. Naplnit. Naplánovat. Napodobit. Napodobovat. Napomáhat. Napsat. Napálit. Napřed. Narozeniny. Narození. Narůstat. Naslouchat. Nastat. Naučit. Navinout. Navrhnout. Navrhovat. Navštívit. Navštěvovat, naznačit, naznačovat, nazvat, naúčtovat, nařídit, naše, ne, nebe, nebezpečí. Nebo. Nebohý. Neboť. Neboštík. Nechat. Nechávat. Nedaleký. Nedávno. Nedávný. Neděle. Nehet. Nehlučný. Nejistota. Nejméně. Nejprve. Nemluvně. Nemoc. Nemocnice. Nemocný. Nenadálý. Nenávidět. Nenávist. Neobvyklý. Neohebný. Neočekávaný. Nepatrný. Nepoddajný. Nerv. Nesnadný. Nesprávný. Neteř. Netrefit. Neurčitý. Nevyhnutelný. Nezbytný. Nezvyklé. Nečistý. Než. Neženatý.
Nic. Nicméně. Nikdo. Nikdy. Nic. Ničemný. Noc. Noha. Norma. Normální. Nos. Nosit. Nota. Novina. Noviny. Novodobí. Nový. Noční stolek. Nože. Nula. Nutný. Nyní. Nynější. Náboj. Náboženství. Nábytek. Nábytku. Nádoba. Náhle. Náhlý. Náklady. Námaha. Náměstí. Námět. Nápad. Nápoj. Náraz. Národ. Národní. Nárok. Nás. Násilný. Následek. Následovat. Následující. Nástroj. Návrat. Návrh. Návštěva. Název. Názor. Náš. Nést. Nízkokalorický. Nízký. Níže. Něco. Nějaký. Někdo. Někdy. Několik. Některý. Něčeho. Něčemu. Něžný. Nůž. Nůžky.